Jo, já vás srdečně zdravím, vítám vás u té krásné příležitosti, kdy se opět spolu můžeme přiučit jazyku Endraloni. Tady je Endralon Savalonu. A dnes nás čekají slovesa, nebo respektive časování sloves v přítomném čase, a to tentokrát sloves s koncovkou ad. My už jsme se naučili, prošli jsme si spolu časování sloves s příponou lat. Takže postup je následující. My teď v podstatě jenom od kmene sloves odebereme přípony at. A já tadyhle hned asi hodím tři tabulky, kde můžeme spolu vidět jednak přípony v jednotném i v množném čísle, a pak jsem tam dal dvě slovesa, oat, děkovat, a laminát, přijít. No a my se teda podíváme teď na první tabulku, kde vidíme tedy následující přípony. Pro první osobu kad, druhá osoba kae, třetí osoba karch, a v množném čísle kd nebo kd, a v druhé osobě kaeji, a v třetí osobě karhe nebo karhi. Ještě mě chodilo, když jsem teď četl tu první osobu jednotného čísla, že by bylo možná příhodnější říct kd než kad. Kd. Pojďme se podívat tedy na ten další případ, na tu další tabulku. Slovesa oat, děkovat. Než začnu, chce se mi říct, že můžeme v Endraloni říct prostě jenom o, a je to děkuje. A že vlastně je to takové zrovna jedno sloveso, kdy o je takové jakoby univerzální, když chci říct děkuju ti, nebo když chci říct více lidem, že děkuju, stačí říct o. Je to takové, není to čisté jakoby o, takové to české o, je to spíš o, je to takové, jako kdyby až téměř s takovým údivem, jako o. ale v každém případě máme tady pak to oficiální, oficiální vo okad, šte okae, pak, nebo pakju okarch, void okd, void okd, šte okai, a paki okarhe nebo okarhi. U slovesa přijít máme laminat, vo laminkat. A když bych to teda znovu zkusil vyšperkovat, vo laminkad, šte laminkae, pak laminkarch, void laminkade, nebo void laminkadi, šte laminkaei, paki laminkarhe, nebo paki laminkarhe, paki laminkarhi. Jo? Ještě bychom mohli, na to už nemám tabulku, ale si třeba říct sloveso, a teď jaký, česšireat, jít. Já jdu, vo česširekat, ty jdeš, šte česširekae, on jde, pak česširekarch, my jdeme, vo česširekade, vyjdete, šte česširkae, jí, oni jdou, pak i česširkae, pardon, pak i paki česžirekarhý, nebo paki česžirekarhé. Tak, jednoduché příklady. A já vlastně, teď mě napadlo, že jsem tady mohl hodit, asi toto hodím slovesa. No tak je, hodím je tam teď. Slovesa končící vlastně tou příponou ad. Patří tam například vakat, jíst, hovořit, mluvit, nahor rád,
být užitečný, vopruát, přemýšlet, hanobát, sloveso jít jsme teď měli, vrátit se, vankkimérat, naučit se šasát a dorazit lamentérat. Samozřejmě těch sloves je mnohem víc. Máme za sebou kapitolu slovník 1. Přišlo mi, že nemám dávat slovníček hned za sebou, takže tak, jak mi vždycky přijde, udělám jeden díl slovníku, druhý díl slovníku podle toho, jak mi to prostě přijde. Jo? Dneska jenom takhle. Máme teda pořešený přítomný čas sloves s koncovkou lat i at. A v dalších kapitole bychom se podívali na slovesa v záporném tvaru. A co tam ještě mám? Podívám se. A pak už asi přejdeme k minulému času. A budoucímu. A k vyjádření být. Až potom. Tak jo. Tak dneska takhle. A vrou jsem po ty dé, Samša.